Ahoj, tak dneska to bude video o mých nehtech, konkrétně jak já si dělám gelaky. Prvně si odstraním gelak, který už mám na nehtech, a to klasickou alobalovou metodou. Připravím si tamponky a aceton. Nanesu aceton na tamponek, který si pak rozdělím, přiložím na nehet a alobalem zabalím. Málem bych zapomněla, sundávání gelaku vám půjde mnohem lépe, pokud si nejdříve lak přepilujete pilníkem. Nyní pokračujeme v alobalové metodě. Nehty jsem nechala působit přibližně 15 minut a poté jsem alobal pomalinku sundala. Kovovou špachtlí pak opatrně seškrábeme gelak. Ale můžete klidně použít i pomerančové dřívko. Blokem potom zmatním celý nehet, aby mi gelak lépe držel. Nyní přichází na řadu cleanser, kterým si odmastím nehet, dál nanáším prep na vysušení nehtů a ultrabond na přilnavost gelu. Tento postup vám zaručí delší výdrž gelaku. Nyní můžete vidět, že nanáším první vrstvu base topu a ten přijde do lampy na 1 minutu. Dále nanáším svou vybranou barvu, já jsem si dneska vybrala takovouhle vínově červenou, a nanáším vrstvu na base top. A celé nechám vytvrdit v lampě na 1,5 minuty. Poté tento postup opakuji ještě 2x, čili dohromady máme na ruce 3 vrstvy barevného gelu. Teď si beru takovéhle růžové třpytky a na prsteníček, kam jsem nenanášela barevný lak, nanesu třpytky. Base topem nakonec přelakuju všechny nehty a třpytivý až na konec. Tam si dám větší vrstvu a než vrátím aplikátor zpátky do lahvičky, přetřu ho na ubrousku. Opět dám vše vytvrdit na 1,5 minuty. Celý proces na prsteníčku opakuji, nanesu třpytky a na to opět base top. Cleanserem nakonec všechny nehty zbavíme výpotku. A úplně nakonec ještě dolakuju palce a postupuji u nich úplně stejně jako na ostatní nehty. Thank you.
Doufám, že se vám moje video líbilo, budu ráda za váš komentář nebo odběr.